You will. Hey, yeah, okay, got a little recording. Ya se los pedimos todo. Mike, ¿cómo? Ještě mě nekoře, nevíš, že ništa. Já to nevím. Čekaj, či je Majko, numer jedno. Čekaj. Nejte jako pár. Kapni trash. Čau, lidi. Malik, pa gotina. Ajde da tvarit ja se. Zvonek. Tam je ten hlupak. Tam je ten hlupak.